A úplně poslední věc. No. Kdyby tě Ruth přistihla nebo začala něco tušit. Ne, neboj se, to říkám jen pro každý případ. No. Zatloukej. Neptej se jí, co ví nebo neví. Zatloukej. Co když to vážně ví? Zatloukej. Co když to vážně? Co když? Zatloukej. Co? Co tady děláš? Kde? Tady, s ní. S kým? S ní. Jak jsi mohl? Co? To. Kdy? Když jsem přišla a ty jsi s ní. S kým? Ty moc dobře víš, s touhle ženskou tady. Kde? Charlie. Co? Ty jsi tu měl ženskou. Jakou ženskou? Přece tu, co teď odešla. Kdy? No, Charlie. Co? To tobě není ani trochu hanba? Proč? Protože... Co? Co bys jsi zdal k večeři? To byl dokonalý příklad využití téhle taktiky. Klasický příklad. Před takovým chlapem člověk musí smeknout. Klid, vole, jenom klid. Dobře to dopadne. Co je? Měl jsi nejlepšího učitele na světě. Jo, to měl, jasně, já vím, já... A hele, kompot Ruth tenhle hrozně miluje.